Ça se peut dire. Come. Hey, Chenama, yeah! No! Don't destroy my gigolo. Dám tu. Počkej, možná. Kurva, ne. Je pode mnou, tady u mě. No. Já jsem mrtvej. On je taky mrtvej. Nice. No, kill, no. Ej, tak já už jdu, protože musím jít dolů s hradinou. Aha, jo. Takže to. Ups. Dělej. Tak, čtyřikrát skoub a pojď. Hehe, 3 killy. Ne. Šiku, ne. Fuh. A do, tak to ne, tak to musím jet. Bíra, hry. Jdeš někam. OK, to asi chyba, ale urlám to. A ty jenom, oh shit, jsem mrtvý. No, přesně tak, za 5 sekund. Vždycky, když vystřelíš prostě na někoho a nevíš, kde je ten další, tak to trvá v průměru 5 sekund, než jsi mrtvej, než ti dá instakill. Prostě vždycky 5 sekund nic, že? Prostě klid, dobrý a pak... Nebo že by šeli po sobě? Ne, ti nešijou po sobě. Ten čím je na mě a ten druhý šije potom. Jo, já jsem střelil na schvál tvýho kámoše, přesně tak. A kurva, ne. Bolí. Bolí, moc bolí. Uh-oh. No. Stop killing my... Stop killing my person. Stop killing my character. Já vidím jednoho z nich. Vypadá to, že budu druhej. Yeah, nice. Jo, nice. Když jsem zabil jednoho, ten mu samozřejmě dal info tomu druhýmu. Nebo budeš první, co ty víš. Možná, ale pochybu. Ale můžeš, že? Můžu, ale ne. Není to vyloučené. Není to vyloučené, ale je to téměř nemožné. Téměř jasné, že budeš druhý. Přesně tak. Já ho vidím. Winner chicken dinner. 8 kilo. Jo. Connecting. OK. A kde mám oblečení? Oni mi ukradli hadry, cigáni. Za to, že jsem je zabil.
Cigáni ukradli Hagrid. Já jsem plně čekal, že řekneš něco se cigánem. Takhle. To bylo úplně vrtěz. Já jsem cigánom ukradl žígula, tak oni mě ukradli oblečení.